Dobrý den. Já tě ani nevím, ale jdeme. Dneska to máme dlouhý, tak pojďme. Jdeme hledat snídaní. Milovice. To tady nemají ani, podle mě. No nic, jdem. A hurá. Snídat. Tak tady v Milovicích je přírodní rezervace se zubry. Takže pokud se rádi díváte na pratury z kilometrové vzdálenosti, tak to určitě doporučuji. Oni teda před chvilkou byli tak kila dva před námi, ale přišli děti, takže chytří zubři odešli do lesu. Ale vlastně mám z nich stejný dojem, jako když byli kilometr přede mnou. Prostě nějaká kráva velká v dálce. Tak, my jsme tady v lesích okolo Milovic, což byl vojenský prostor, takže v těch lesích mají být někde bunkry vojenský, ale já vůbec nikdy žádnej nevidím. Tak jdeme hledat. Jdem. Vůbec nikdy žádnej není. Jsou někde skrytý, nebo co? Nevím. Co je, kam teď? Aha. Tady všechny cesty vedou do Říma, ale tam teď úplně nechceš, viď? No ani nemůžeš. No nevím, tak dál, nějakou vyberem. Tak my jsme asi po 15 kilometrech si dali pauzu tady u rybníku, kde vůbec nikdo není. Je tady pláž, všechno je opuštěný, i lesy. Je to teda super. Jenom rohlík se tady houpe na hladině, jinak nic. Vzhledem k tomu, že tady je rohlík, tak tady asi nejsou ani ryby. Všichni jsou doma. Už mám hezky opálený záda, viď? Tak, vyšli jsme z Loučně a teď jsem se od Radka, který plánoval trasu, dozvěděla, že jsme ušli už 17 kiláků, což je boží, a máme před sebou ještě 22. Takže to se loučím nejenom s Louční, ale i se životem. No nic, tak jdeme dál, no, asi jsme prdeli. Jdem, běžíme. Já se zabiju. Je krásný. Tyjo. To je super, že ještě pořád jsou takový krásný domy. My jsme teď šli tady po vesnici, která byla plná japonských zahrad a domů s, já nevím, feng shui fontánou. A pak je tady, ty vole, to je boží. To je krásný. To je pohádka. Česká pohádka. Tak, už to máme trošku kopcovitý ten terén. Tady jsou mcely. Jsou tady krásný. Celý. No, a ještě 15 dneska. Tak jdeme. Hurá. Do kopců. To už je takový trénink nahoru. Yeah. Občas se nás ptají lidi, jestli nebloudíme, jestli jdeme správně. My sami nikdy nevíme, jestli máme správný směr. Ale naštěstí se občas objeví cedule jako tahle a my víme, že jdeme správně, že jdeme na Sněžku. Tak hurá, dneska 40 kiláků, je to pecka. Jupí, Sněžka, jdu dobře. Uf, to je skvělé. Naším dnešním cílem byly Dětenice a bylo to skoro 40 kilometrů, teda ještě ne, protože ještě nejsme v ubytku. A na ceduli Dětenice jsem se nesmírně těšila, ale nečekala jsem teda, že tady na nás bude čekat takhle připravené poloze. To je jedno. Dětenice, jsme tady, jupi, hurá, třetí den, už máme skoro za sebou, ještě kousek. To už dojdeme.
Tak hurá, největší radost. Už jsme skončili, dneska jsme došli nejenom do Dětenic, ale i do penzionu u Ungeru a mají tady 9,4 ocenění, takže to se bude skvěle spát. Navíc tady spala Andrea Kalivodová, což je operní pěvkyně, takže nejlepší. Dík. Jupi. Hurá. Jsem úplně hotová.